Možná vás zajímá, kdo vlastně organizačně zajišťuje letošní DeFest. Mám pro vás jednu dobrou a jednu špatnou zprávu. Dobrá zpráva je, že se GUK společně s námi rozhodl pro opravdu netradiční řešení, skoro až bych řekl high-tech řešení. Samotný průběh akce má totiž na DeFestu na starosti umělá inteligence. A to nejen tak ledajaká umělá inteligence, bude to přímo Agnes, kterou si možná někteří z vás vybaví v souvislosti s profesorem Zimbardem. Ta špatná zpráva je, že Agnes měla... Každopádně po nainstalování komunikačního rozhraní na váš Android telefon se nemusíte ničeho bát. Tak já si tadyhle kliknu a všechno je v pořádku.